What's up? Já jsem Adam Bro a vítám tě u tohle videa. Doufám, že se ti video bude líbit, pokud tak dej like, follow a jdem na video. A toto byl příklad o parkouru na zemi, toto je Nikolás, můžeš ho taky sledovat a dám ti ho do popiska. Měj se a čau. Ještě. Pojď. Můžeš jít. Jo. Jsi v pohodě? Jo? Můžeš. Můžeš. OK, jsme na konci videa. Doufám, že se ti video líbilo. Pokud ano, dávejte like, follow a měj se u dalšího videa zase. What's up?